No, uviděj bláznivou komedii, jak se blízkovýchodní zpravodaj, který inkognito se vrátí na skok do Čech, snaží vyrovnat s tím, že nemůže referovat úplně pravdivě z místa. Dobrý den, film Výjimečný stav, mohl byste ho přiblížit? No, Výjimečný stav, to, co je nejdůležitější o tom říct, že je to úplně čistá komedie, protože já jsem po 7 letech natočil film pro kina, bylo to pro mě takový radostný, teď jako pro tvůrce, návrat k čisté komedii. Vlastně jsem žádnou čistou komedii úplně nenatočil. Využil jsem scénáře, nebo dostal jsem nabídku od Milana Tesaře a producenta Miloše Šmídmajera, aby jsme udělali komedii o blízkovýchodním zpravodaji, který se vrátí do Čech. A je to taková opravdu nebrzdící komedie, jako byly ty naše oblíbené komedie v 70. letech. Má závažné téma, kromě žárlivosti těch lidských věcí, které tam jsou, tak jeho téma je taky, protože je tak obtížný poznat dezinformaci v tom zrychleném čase. A tohleto informační kalení vody. Ale není to jakoby na objednávku. Milan napsal strašně zábavnou věc. Myslím, že se všema těma hercema jsme se to snažili vydojit, jak to nejlíp bude. A koho ve filmu vlastně uvidíme v těch ústředních rolích? Tak v té hlavní roli toho reportéra uvidíme v takové až jako sebeironické roli Ondru Vetchýho. Zároveň ten film svým způsobem tahne Táňa Dyková, která hraje tu hlavní ženskou postavu. Uvidíme tam Jordana Haye, který i dotáčel rámec toho filmu v Jordánsku. A pak tam mluvím Jardu Plesla, Božka Slezáčka, Janu Plotkovou, Ivanku Vojitelovou a pár dalších. A co bylo na filmu nejtěžší a jak těžké bylo dostat se natáčet do Jordánska? Jak těžký bylo natáčet v Jordánsku, já nevím, že to nebyl. Je to asi jedna z mála zemí, které v tom regionu jsou klidnější, takže to vlastně jakože to vůbec šlo. A nejtěžší bylo, aby to téma nespadlo, protože, jak říkám, já jsem chtěl, aby to byla taková komedie, že ten divák se nepřestane smát. No. A Jordan Haye tam hraje i vlastně takového lektora arabštiny, ale on vlastně arabsky neumí. On umí arabsky, ale ne tak dobře, jako je to v tom filmu. Jo, ale já zase nechci prozrazovat úplně všecko, ale myslím si, že jako takovou naší ambicí všech těch tvůrců, nejenom herců, ale i toho stříhače, kameramana, aby opravdu to tempo bylo takhle. Skriptka to změřila na 1:50 a má to 1:30. A když půjdou diváci do kin, dezinformace, co tam vlastně teda ve filmu uvidí? Co je takový hlavní gro? No, uviděj bláznivou komedii, jak se blízkovýchodní zpravodaj, který inkognito se vrátí na skok do Čech, snaží vyrovnat s tím, že nemůže referovat úplně pravdivě z místa a víceméně si to vymýšlí. Ale já to nechci úplně prozrazovat, i když si myslím, že ta zápletka je teda výborná, ale není to hlavní. To hlavní jsou ty jednotlivé situace, které jsme se snažili, aby gradovali do úplné bláznivosti. Já si myslím, že to je bláznivá komedie, ale chtěli jsme to udělat tak, aby z toho člověk neměl ten pocit trapnosti, což se stane, když to o kousek netrefíte. Já jsem měl jako předobraz takový komedie, kterým jsem se smál v těch 70. letech, jako bylo těch francouzských, jako bylo Zvíře nebo Muž Sakapulka. A je podle vás v dnešní době těžké poznat, co je pravdivá informace a co není? To je téma toho filmu, no, protože já myslím, že u těch dezinformací tím hlavním tématem není, že jde o informace, které jsou přímo lživý, jo? Že jde o určitý posuny a nepřesnosti, který jako kalej tu vodu, že se to blbě poznává, každý si díky těm, nebo v důsledku těch sociálních sítí a rychlého šíření informací si vybírá to, co vyhovuje jeho názoru, což ne vždycky je teda to, co je pravda, nebo to, co se zakládá na těch faktech, a myslím si, že takovou jednou ambicí je taky ukázat, že ty veřejnoprávní média nebo média, které mají nějakou kontrolu
kterou ty sociální sítě vlastně nemají, jo? Prostě co se týče těch ověřování těch fakt, mají jako nezastupitelnou roli. No. A pracujete teď na nějakých nových projektech, kromě výjimečného stavu, který uvidíme na podzim, jestli se nepletu? Premiéra je v půlce října výjimečného stavu. Já dotáčím miniserii podle Natálie Kocábové, to se jmenuje Pád domu kolerů, je to na boju. To je komediální nějaký seriál, takový jako dobře postavené rodiny a jejich banalit, co se dějou v tom napětí, které je v té rodině. V tom směru je to trošku takový žánr, jako byly ty komedie, co jsme dělali se Šabachem, já tomu říkám kecání u stolu. A je to výborně napsaný, ta Natálie si to téma i ten žánr rozkoušela v divadelních hrách, ty se hráli jak v Praze, tak třeba na Slovensku. A na příští rok chystám s Martinou Formanovou, naší spolužačkou Svamu, podle její povídkové knížky Na tělo, takovou taky komediální minisérii, vztahovou. Ale myslím, že by to mohlo být dobrý, ale k tomu ještě nejsem schopen říct, nemáme ještě v obsazení, ale měli bychom začít natáčet příští duben. Tak moc děkujeme, budeme se těšit. Já děkuju.